Na děti, které slavily svůj svátek, byly připraveny ukázky záchranného integrovaného systému v Hněvošicích. Jsou tady hasiči, záchranka, navíc popeláři, dojedou ještě policie. Kromě velmi zajímavých aktivit bylo pro děti připraveno využití v podobě skákacího hradu. Navíc za celé odpoledne děti mají tady skákací atrakci zdarma, budou tady plno soutěží, myslím si, že to bude zábavné odpoledne jak pro děti, tak i pro rodiče. Děti si mohly také prohlédnout a osahat hasičské auto, vyzkoušet si, jaké to je sedět za volantem. Klub rodičů je zde velmi aktivní a spolupracuje s místními složkami. Dětský den, na kterém navíc svítilo sluníčko, je toho důkazem. Budeme mít ukázku autonehody, následně po vyproštění zraněných se ukáže zapálení toho auta, takže hasiči ukážou, jak se hasí vrak. Z Hněvošic Radana Doležilová.